Je již pravidlem, že v průběhu turistické sezony se v Jánských Lázních konají nedělní promenádní koncerty. Nejinak tomu bylo i tuto neděli 20. srpna, kdy se na zdejší kolonádě představil dechový orchestr VČE z Hradce Králové pod vedením kapelníka inženýra Vladimíra Kotka. Repertoár této kapely je velmi široký, ať už se jedná o polky, valčiky i operní melodie, včetně vystoupení všech zpěváků. Velké množství diváků sledovalo koncert s velkým nadšením a dávali najevo, že se jim vystoupení líbí. Dobré náladě přispělo i pěkné počasí a tak návštěvníci odcházeli velmi spokojeni z pěkně prožitého odpoledne. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Úvodním pochodem Olympia se vám představil velký dechový orchestr východočeské energetiky z Hradce Králové. To jsou oni. Orchestr řídí inženýr Vladimír Kotek. Když na story všem pod pěrečkem
květů má háj, když přichází máj, co nebe zázný hvězd má celé. Koníčíka zase, vyžijte jí, tu růže své kráse zpěvé. Její vůní hned je každý rád, kouzlu tomu nelze odolat. Všechny klítky před tobou se sklání a píseň táčku svojí o kráse tvé svým vypráví. A páči na to svoje který, tak nesmí mě rozmerí.
štěchu, když vás mám rád, to měliš neštěstí, že by světem nezdí, zrátil muže nejlepšího muže. Oh.